přijelo, jsi se možná divil. Budeš mít dvojnásobný zrychlení, že jo? Proč je tam ten kroužek? Ty vole, to vím, protože ten mi ujel, no. Ale to je voňavka, to je voňavka. Taky jo, tak já je vemu oba. Přestal to, přestal pokud mít krát, jsem to uklidnil. Kolik jsi říkal, Petře, ty kešky ještě jednou? 1,47. 1,47. Ty vole, to je libovka. Jdu zkusit oba dva, jak táhne. Natočím tě, hele. Jestli si myslíš, že to neskusím. To teda zkusím. To bys nebyl ty, víc. Ty půjde, počkej, to je raketa, jo. Nám jeden krát ječel počítač a lítal nahoru dolů. Tam je taky, tam je taky. Já to zkusím dát za 10 minut. Moc vstupová rychlost velká, yes. Malá. Zkusím hladinovou rychlost. Počkej, dej si automatiku do pusy, vládě to neotáhne na hloubku. Chci to přehoď kam chce. Když si to na druhou stranu si to hoď klidně, jo? Někdo vystřel na hladinu. To je taková rychlost, že normálně nestíhám vidím, kde jde sem. To je principné. No, dobrý. Uh-huh.